Zdravím všechny, já jsem Atreus a tohle je Střed civilizací monumentální vydání. Někteří z vás už by mohli tuto hru znát s původním názvem Clash of Cultures, ale nicméně tady se jedná o nové revidované vydání, které obsahuje rovnou i rozšíření, proto ten podtitul monumentální a Střed civilizací, protože prostě český vydavatel Mindox se rozhodnul tomu dát ten název, ale jinak je to prostě Clash of Cultures. Jedná se teda o epickou civilizační hru, která je určená pro 2-4 hráče, s herní dobou minimálně 3 hodinky a doporučený věk 14+. Na zadní části krabice se můžete podívat, jak zase to vypadá zhruba na stole. Máte tady takový sestavovaný herní plán z jednotlivých dílků, pak každý tam má nějakým způsobem svoje město, svoje vojáky, je tam spousta karet, figurek a tak dále. Nicméně na to se zkrátka podíváme, co je uvnitř. Kudy na to, třeba tudy. Já se přiznám, že na tuhle hru jsem se hodně těšil. Takže kdybych byl během nějak vykulený, tak se mi nedivte. Bude to ryze moje spontánní nadšení. Tak jo, jdem sejmout víko a jdeme na to. Střed civilizací, pojďte se podívat dovnitř. Voilà. Jako vždy, hned na vrchu najdeme pravidla. Pravidla mají několik stránek, něco přes 30 stránek. Takže čtiva tady bude dost. Ale jak jsem zmínil, ta hra obsahuje rovnou i rozšíření. A to rozšíření není ledajaký, ale mělo by přidávat na asymetričnosti té hry. To znamená, že vy budete s tím rozšířením moct hrát za různý národy nebo vůdce. Jo, v tom základu prostě jste všichni taky jako obecný a pak s tím rozšířením můžete být jako specifický národ. Takže tohle to jsou pravidla. Tady máme nějakou folii pěknou. A zdravice od Mindoku. Pravidla chybně uvádí. To nám to hezky začíná, ale děkujeme Mindoku za upozornění. Dáváme stranou. Tak tady máme několikero kartonů. Několikero mnoho kartonů. A možná si to rovnou rozebereme to, co je. Tady jsem zmínil, jsou ty jednotlivý národy, ty příslušejí k tomu, no, můžeme si to i takhle hezky přiblížit, ty příslušejí k tomu rozšíření a zkrátka tam můžete hrát za jednotlivý národy. Takže tady vidíte zrovna Římany, Aztéky a Japonce. Jinak dobově je to zasazené jako do starověku, takže tam by měly být tyto civilizace. No a tohleto velký, co tady mezi tím vypadává, tak jsou hráčské desky. Hra je teda pro 4 hráče, takže 4 tyhle ty hráčské desky a s těma během hry pracujete. Jednak tady máte počítadlo surovin, takže zde si zaznamenáváte jednotlivé suroviny. A jednak tady máte takový vylepšovací strom a budete si zde postupně. Samozřejmě tohleto se vyloupe, můžete si sem dávat kostičky a nějakým způsobem tu svoji civilizaci budete vylepšovat. Takže takhle vypadají hráčské desky. A co tam máme dál? Féničané zase. Pak tady máme například žetony surovin, tady máme žetony nálady,
samý smajlice, což je pozitivní. A pak tady máme takovýhle kartonové destičky, což vlastně je vaše taková pomůcka, kde uvidíte jednak základní akce, které můžete provádět, a jednak budovy či jednotky, které můžete vytvářet či stavět. A na druhé straně potom máte vlastně, tohle to byla ta základní hra, a tady máte takovýhle taháček, co všechno obsahuje to rozšíření, takže vidíte, že s tím rozšířením toho dostanete docela kotel. Tohle to je fajn, tohle to máte potom furt před sebou vedle hráčské desky a máte takový přehled. Je to z tvrdého kartonu, takže parádně se s tím bude pracovat. Krásný. Zase to, co tam bylo vlastně na předchozím kartonu, stejný. A už se nám tady rozjíždějí mapový dílky. Jo. Můžete mít takhle hezky hory, lesy, pole a pláně, nevím teďka. Jo. A s těma mapovýma dílkama takovým způsobem pracujete. Tak tady můžete mít vodu. Jo. Ta grafika je pěkná. Tady plavou nějaký delfíny dokonce v té vodě. Nebo zkrátka nějaký ryby tam plavou. Jo, je to pěkný. Ty mapové díly jsou dvojího typu. Buď takhle jsou jednostranný, že na druhé straně nevíte, co bude, protože vy tu mapu budete postupně odhalovat. Jo, takže za začátku máte prostě touhletou stranou dolů. A pak jsou tady ty, nevím, se to nazvat jako základní mapové dílce, a ty jsou oboustranný, protože na těch budete začínat, každý v nějakém rohu, a jedno z jaký jsou strany, ale vy potřebujete nějak natočit tak, jak vám to nasetupovat, tak, jak nám to říká a vám to přikazuje jakoby nastavení té hry. Takže proto tyhle ty jsou obou strany a tyhle ty vlastně objevujete tu mapu, jo. Což prostě všechny baví, jo, tak vypadají. Tak už je to jako velmi, velmi podobný. Pak co tady máme zase? Suroviny, mapový dílec, co se jako zbytek, ale co je tady jinýho, je, tohle to jsem ještě nechtěl odhalit, někdy se podíváme sem, tady máme počítadlo kol, tato hra se hraje na kola, respektive na 6 věků a každý ten věk má 3 kola, po těch třech kolech je vždycky nějaká administrativní fáze, provedete nějaký věci a pokračujete dál. Na konci potom 6. věku je konec hry, přepočítáte si body, kdo má nejvíc bodů, vyhrál. Takže tohle je počítadlo. A teďka si odhlíme další velkou krásu, a to jest figurky. Tak. No. Chyba, máme tady zlepku. Tak já se omlouvám, trošku to bude dělat nepořádek, já se s tím chvilku budu prát. Tak, už jsme tam. Tak, tohle jsou figurky nebo i stavby pro jednotlivý hráče. Hra je určená pro až 4 hráče, takže jsou 4 barvy. Žlutá, modrá, červená, fialová. Pokud ještě ty barvy dokážu rozeznat. A tahle ta šedivá, to jsou, tuším, že barbaři nebo něco, co zkrátka ovládá ta hra. Tak můžeme se na to postupně mrknout. Co tam můžete nalíst? Začneme nějak. Já jsem namíchal 2 barvy, to je jedno. Tady máte takový sídlo. A s těma začínáte na té mapě. A pak k tomu sídlu můžete postupně dostavovat
ostatní stav... Tak teď se omlouvám. Všechno zpátky, jako když jsem nic neřekl. Tohle není sídlo. To kulatý je sídlo. Takže to se vám omlouvám. Tohle je sídlo samozřejmě. Tohle je sídlo. Tak, kulatý. A k němu pak dostavujete takhle krásně ostatní budovy. Tím se vylepšujete. Jo. Paráda. A pak když takhle jste u vody, tak dokonce můžete k tomu, ale teď ho vůbec nevidím, přistavit přístav. Já jsem ho měl tady žlutý, takže teď se omlouvám červenému hráči, ale žlutý se tady vkrát. A myslím, že tohle je přístav. A když jste u vody, tak můžete postavit přístav. A když máte přístav, tak potom můžete vyrábět lodě. Jak krásný. Takže tohleto vypadá strašně nádherně. Tohleto stavění toho, jak opravdu prostě jak civ, jako kdo prostě zná civ k tomu civilizační hry, tak tohleto se mu musí jako hrozně líbit. Prostě jo, to co třeba hrál na počítači, pak tady má jako na stole. Jo. No a dál, co tady máme? Máme tady takovýhle pány cestovatelé, ty vám chodí po mapě a můžou právě objevovat další lokality a tam zase můžete postavit nějaký nový sídlo. Pak třeba můžete mít slony, ale ty nejsou zahrnutý do základní hry, ale ty jsou už s rozšířením. Pak tady máme třeba obelisk, ten se taky týká rozšíření. A teďka... Nebo můžete takhle mít vojsko, to už máte, pokud hrajete základní hru, tak máte takové vojáčky. S těmi pak můžete útočit na soupeře. No. No. Tohle toho je tam kvanta. Jo. A toho prostoru není málo, těch figurek je hodně a vypadá to skvostně. Není to úplně tak jako velký, jo, ale tady mám po ruce menhir s Tainted Grailou, tak abyste měli srovnání, nevím, proč se srovnávám, ale jakože prostě ta figurka není úplně velikánská, ale ten účel na té mapě jako splní, jo, zase prostě podívejte se, kolik toho pastu tam je, takže to by bylo šilný, kdyby to byly nějaký mega figurky. No a dosk obhajování, jo, za mě super. I docela se mi líbí ty barvy, no, škoda, že tam není třeba místo tý červený, není třeba zelená, ale budiš. Tak a tady máme dno. Kostičky. Kostičkama si pak hážete. Na útok. Vidíte tam různý obravce. To asi nemá smysl vysvětlovat. To prostě si našete v pravidlech. Tak dál, co tady můžeme vidět, tak jsou monumenty. Dobrý světa. Nevím, jestli to říkám dobře. Každopádně podívejte, jak jsou nádherný pyramidy. Pyramida. Nějaký koloseum. Jo. Vysoká socha. Jo, všechno prostě. A ty pak taky stavíte. Samozřejmě nějakým způsobem za to máte nějakou odměnu. Či vítězný body. Jo. Pak tady máte kostičky. Jak jsem v začátku mluvil o těch hráčských deskách, jak si tam skládáte ty jednotlivý, otevíráte ty jednotlivý, jak to nazvat, schopnosti, které máte, tak ty si právě označujete tady těma kostičkama. Takže to jsou kostičky. Pak tady máme zbytek figurek. Jízdu. Pána na koni s oštěpem.
Asi v každé barvě. A poslední věc, co tu je, tak je tu spousta kartiček. Tak se mrknem postupně. Tak, tady je balíček událostí. No, to jsou prostě nějaké události, které v té hře nastávají. Takže tohle jsou události. Tak zase rozbalu balíček nějakých událostí a moc se mi pospíchám a rozbalu to špatně a nebudu to moci ukázat. Pospíchej pomalu. Tak pozor, těch událostí jsou jenom tohleto. Ty si můžeme dát stranou, to stejně nemá cenu si rozebírat přesně, co tam je. A pak tady máme akce, který můžou jednotliví hráči provádět. Pokrok, inspirace, hrdiný generál. Žoldnéři. Jo, takže takhle vypadají akční karty. Můžeme dát stranou. To otázku stačí. A pak tady máme karty vůdců. Ty karty vůdců, ty patří k tomu zmiňovanému rozšíření. Ty vám právě zase, aspoň teda myslím, že jo. Každá ta civilizace, národnost, nebo jak to říct, tak má tu kartonou destičku a pak má také svýho vůdce. Jo, takže tohle to jsou karty vůdců. Ani se to nesnažím vyslovit. To si asi každý vyslovte sám pro sebe. Nevím jak vám, ale mně se ten vizuál zkrátka líbí. Jo. A Alexandr Veliký. Leonidas. Ty, krásný. Mně se ten vizuál fakt líbí a Mindoku velký dík, že se do tohohle toho pustil. Tak to jsou vůdci. Máme tady ještě jeden balíček nerozbalený a to jsou divy. Takže nejenom divy, ale i úkoly se tady schovávají. Vždycky jsem překvapen, co tam objevím. Takže nejdřív pojďme si dát ty divy. Tak to jsou vlastně karty k těm miniaturám, co jsem vám ukazoval. Takže tady máte pak přesný názvy. Velká arena, velké zahrady, velká knihovna, velký maják, velké. A pozor, tady bude zase něco velkého. Velká pyramida, velká socha, velká zeď. Takže tohle to jsou divy. A pak tady máme karty úkolů. Úkolů není málo. Takže zase nějaká variabilita tam bude. A takhle teda vypadají karty úkolů. Administrativní fáze. Máte alespoň 6 měst. Jo. Musíte splňovat zkrátka úkoly, které vám ta hra dává. Takže tohle to jsou karty úkolů. A pokud širou náhodou se něco neukrývá dole, jakože ne, tak tohle to je k tomu obsahu všechno. Nicméně já si myslím, že toho tam docela dost. A
Na tohle to se hrozně těším. Takže komu se to líbilo, určitě do té, nebo líbilo, koho to třeba jako nabudilo, tak určitě do té hry jděte. A každopádně já děkuju, že jste se dívali, že jste se to vydrželi až sem, nějaký zhruba těch 20 minut. Pokud chcete, tak mi dejte odběr tady na YouTube, nebo mě můžete sledovat na Instagramu jako Anatreuse. Já tam zase budu házet nějaké fotky z téhleté hry. A to je všechno, mějte se hezky, hrajte hry.